Pokoj vám, Pražáci. Přijel jsem za vámi až z Ostravska. A když jsem se modlil za to, jaký slovo vám vyřídit, Bůh mi dal dvě témata. To jedno už jsem říkal u svatého Václava, bylo téma, jaká je cena za naše vykoupení. Když jsem zmiňoval příběh vojna Ryana, kdy 8 vojáků, které položilo život za jednoho člověka Jamesa Ryana, nebylo schopno, ta oběť nebyla schopná vykoupit na věčnost. Že tuhle moc má jenom oběť Ježíše Krista. A druhé téma, které mi Bůh dal na srdce, bylo slovo varování. Je potřeba si uvědomit, v jakých časech nebezpečných a zlých časech žijeme. Bible říká, že v posledních časech budou lidé raději mít rozkoš než Boha. Budou necudní, nevázání, hostení k dobrému. A je tam vyjmenováno plno věcí, které charakterizují tuhle dobu. Když otevřu internet a vidím zprávy z filmového festivalu v Karlových Varech, je to jenom o neřesti, necudnosti, alkoholismu těch, kteří si říkají celebrity. Oni jsou možná celebritami v tomhle světě, ale ne v království Boží. Víte? A tihle lidé si myslí, že za své jednání nikdy nebudou skládat účty. Ale je to velký, že ve velkým omylu toho, že nebudou skládat účty. A v době, kdy 10 000, možná 100 000 na podzim rodin bude řešit existenční problémy, finanční, kdy některé matky samoživitelky musí krást obchody, aby nasytili své děti, tak společnost dává desítky milionů na takovéhle akce neřesti. Já říkám za sebe, že tahle společnost je totálně chorá. Chorá a nemocná, a ta nemoc je horší než covid a kdejaký opičí neštovice, nevím co všechno. Ta nemoc se jmenuje hřích. Má důsledek na věčnost. Cítí, milí posluchači, říct, že je psáno, abyste se nemýlil, nebyl oklamán, protože Bohu se nebude nikdo vysmívat, ale každý skrýdí to, co rozsévá. A je tu z historických dokumentovaný příběh na Titaniku, kdy lidská pícha vyznávala, že tuhle loď ani Bůh nepotopí. A když skutečně se Titanic potápěl, tak ti namyšlení a pyšní lidé nebyli ochotni uvěřit, že se tak děje. A první čluny, které byly spouštěny na záchranu lidí z tohoto Titaniku, byly poloprázdné. Ale pak, když uviděli tu skutečnost, že taková, jaká se jim říkala a varovala, pak už bylo příliš pozdě. Milí posluchači, chci ti říct, tenhle svět a jeho podoba pomíjí. To, že tady máme krásný den, můžete sedět, jenom milost. A to všechno vezme za své. Nenech se oklamat tím pozlátkem. Neživ nějakým sebeklamu, že se nenaplní to, co je v písmu psáno. Naplní do posledního písmenka. Víte, předevčerem jsem si dal na zprávy a mluvím tam o nějakém zazraftu, kde žena přišla o svého muže. Protože nedbali na varování, že ta řeka nebo ten sjez je nesízný. A nejenom, že to byly i bez záchranných vest, kdo takto ignoruje varování, se nemůže divit, že se přijde, stane nějaká nehoda. Proto Bůh volá našimi ústy k vám.
neignoruj Boží varování. Protože přichází Boží soud na tento svět. Přichází Boží soud na tento svět a třetina lidstva zemře. Chci ti říct, posluchači, výstup z toho Titaniku, který se potápí v podobě tohoto světa a nastup na nepotopitelnou loď, kterou je Ježíš Kristus. On je ta skála, která se nepohne. On je ta skála a ta záchrana. Tohle je svědectví k vám a varování pro vás. Amen.